Matějka. Dobrý den, u telefonu Aliová, neruším vás. Ne, dobrý. Já bych potřebovala mluvit s vaší partnerkou. Víte co, ona sem k nám takhle občas po večerech zajde, jo. A nedávno si tady u nás zapomněla, co si na sebe, jo. My tady kousek sídlíme za Prahou, jmenujeme se u Červeného copánku, je to takový velký objekt, z dálky dost dobře vidět. Ona si tady zapomněla spelní prádlo, takový luxusní, jo. A já právě si myslím, že by to Sáře jako vadilo, kdyby o něj přišla, tak jsem myslela, jako, že bychom to přes vás nějak, že byste ho tam přivez jako domů, aby o tom nevěděla. No, tak já myslím, že si o tom nezapomněla, takže asi takhle bych to viděl, já. Počkejte, no ona Sára sem jezdí občas, jo. Je to jenom tak jako kšeftíček, jo. Mně je to jako jedno. Vám to nevadí, to je úžasný. Víte, co ono většinou partnerům vadí, když manželky nebo přítelkyně prostě jako s náma spolupracujou, jo, proto oni to dělají tajně, jo. Ale ona jako je úžasná. No tak to jo, ale... No a co já s tím spodním prádlem tady? No to mě je právě jedno. Jedno, jo. Takže vy proto nepojedete, jo? Ne. A nenaznačíte jí to nějak citlivě? A tak třeba jen tak jako, a to spíš jako s humorem, bych řekl asi, no. Ježišmar, aby potom jako nebyla na mě naštvaná, jo, že jsem vám volala. To ne, To je tak takový... no, tak... A tak ono je to v pohodě. To je důležitý, no, že je všude klid, no. Že jo, ono to hodí pěkný kačky. Jestli to pocítím, tak to bude dobrý, no. No to si buďte jistý, že to pocítíte. No, tak to je hezký teda, no. Tak děkuju. Na drátě si ty.